Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a pojďme na Eška a Špekukus. No a já bych rád dneska zahrál tak na pohodu a na klid, to znamená nejlépe na nehodnocenou. A no to znamená jen tak a nějaké rozumné tempo. 13 plus 13 mě přijde jako hodně. Fišerky tu nejsou, ten opačný král, to je co? To jsem ani nepochopil. Nic moc, tak zkusíme vytvořit hru a zkusíme vytvořit nějakou 5 plus 2 třeba zkusme. To je takové jakože na pohodu, tak výborně, někdo se našel. Tak a víte co, já půjdu E4, já půjdu hraju to kůň F3, půjdu dokola, tak zkusíme taky něco jiného, to teda v druhém tahu. Tak a máme tu Sicilku, teda ne Sicilku, máme tu Španělku, kůň F6. Dobře, já půjdu D3, si to pokryju, abych o to nepřišel. A kůň D7. Tady pak může být nějaký takový motiv. Dobře, já vám rošádu, proč ne? To se jako nemůže brát. Jo, pardon, já jsem si nevypl telefon. Omlouvám se, hnedka si ho jdu vypnout vyzvánění. Tak, to asi nešlo brát, tam je nějaká taktika, tam bylo asi C6 za dáma A5 a pak by viselo toto. Jak... Dobrá, toto je pro mě samozřejmě nová pozice, tak se na ně trošku podívejme. Má tady k ty jezdce. Asi by bylo ideální je hrát do centra. Nevím, jestli teďka hned D4, ED4, E5. Nebo nějak to připravit, ten střelec tu je takový zvláštní, jakoby. No, je, láká mě D4, ale ED4, E5. Zkusme to zahrát. Zkusme, jo, možná je to nějaká teorie, vidíte, on to zahrá okamžitě. Dobře, tak já půjdu tak. D5 nevadí, protože po ED5, CD5 mám šach potom, to jsem tak ještě spočítal. Tady je motiv kuň G5, jakože na F7 motiv, jo? Nevím, jestli to funguje. Ale to D4 je takové intuitivní, prostě mám rošádu, mám ty figury víc venku, ale samozřejmě je to všechno, ta pozice je konkrétní. Možná může kuň E4, DE5, DE5, takhle jako braní mimochodem, je to bere D6, možná může. Tak, pojďme E5, to je jasný tah. No a wow, tak to mu nevadí. No možná mu to nevadí. CD5, CD5, dáma D4. Ale půjdeme do toho, jo, půjdeme do toho. Mně se to líbí. Pak mám tak, tak. A teď máme tři, jo, máme stejně pištu. 3, 6, 7, 3, 6, 7. Výborně, to bych. Jako dal jsem bělopolného střelce, no tak on si tady jde do kůň D5 s tempem. To zahraju okamžitě, ani nebudu tady přemýšlet, on půjde CC5, ale na CC5 pozor, můžu kuň D5, protože na CD4 je kuň C7 šach. Tak, jo, jenom se tady ještě zkusme zkontrolovat, on bude muset nějaké dáma C6, jenom kontrola, jestli to pro mě je výhodné, ale asi jo, že jo, toto je v pořádku, on asi bude muset dáma C6. No a já po dáma C6 asi tou dámou někde uhnu. Tak, otázka jenom, kde teďka. Na C4, to asi zahraje B5, to tak úplně nechci. Na E4 jdu do nějaké potenciální vazby, tak asi uhneme raději někde na D1 v klidu. Ten kůň tu nestojí špatně, může to být motiv B4. Jo, kdyby udělal rošádu, tak po B4 o tu figuru v podstatě přijde, že jo? Protože nemůže tím střelcem nikde tu. Tak, no a teďka mi řekněte, co má hrát na B4. Tím střelcem, když půjde tu, tak jo, počkat, tady ještě kůň. Ježišmarja, já jsem úplně zapomněl, že ještě ten kůň na G6 kryje ten bod E7, no tak to jsem přehlídl, to jsem přehlídl, tak víte co, no to B4 stejně nevypadá špatně. Ne, já budu jenom rád, když tím střelcem půjde na B6. A toho koně odstranit by nebylo marné, na H4 mi půjde, no uvidíme, uvidíme. Já totiž můžu střelet B2, jednoduše vyvinout toho střelce, můžu i na CB6 B5, protože na dáma bere B5 je kůň C7, taková věc. Takže já si myslím, že to B4 je jako logický tah. No a uvidíme. Uvidíme, možná, že může CB6, B5, dáma C4, takové docela komplikované počítat tady, aspoň teda pro mě, tam může být někdy se A3, pak s tempem, potom B5, ale já můžu na CB6 jednoduše střelat B2, pokryt si toho pěšce a mám ty figury dobré. On možná D6 bude muset někdy naplánovat. A on se vzdal, jo? Tak možná si sugeroval, že tam je kůň E7.
Není tam, jo, ale můžeme se podívat na tu závěr, jako určitě stojím líp, jo, určitě vidíte sami. Střelec B6, troj říká co A4, tak to bych asi těžko hrál. Sb2 mi přišlo takové jako jednoduché, vidíte, jo, že taky to dává výhodu relativně velkou tomu bílému. Tak, dobrá, pojďme teda hrát, hrát a ta výzva by vlastně mohla fungovat furt, to znamená, dáme tam těch 5 plus 2. A můžeme se podívat, 3 plus 2 jen tak, to se možná mohl potom chňapnout, a dáme modernu. Já teďka vyzkouším zahájení, které jsem už dlouho nehrál. Dáme modernu z C6, jo, dáme modernu z C6, možná jako potom bude karokandy, zahraju D5. Tady samozřejmě se hraje něco jiného, ale OK, půjdeme to toto či tohoto. Tak, tady je Sg4 možnost. Samozřejmě není to jako jediná možnost, ale je to jedna z těch možností. Tak, dobře, zahrajeme E6. To je to pasivní za toho černého, ale tak jako ve vážné partii by do toho určitě nešel, ale tak jako tady v té volné partii, proč ne? Kůň E7. Já jsem se toho střelce vyměnil, ale vidíte sami, že ti pěšci jsou na bílém, takže ten střelec by stejně tady neměl nějak velkou budoucnost. Možná B6 a A6, jak to hraju někdy v té Francii. Tak, on zahrál Sf4, tak asi kůň E7. Na velkou rošáru si myslím, že jsem relativně dobře připraven. Teď bych chtěl zahrát C5, ale tady je taková možnost. Tak já možná A6, když jsem tak A6 vypadá divně, jo, ale je to proto, abych měl C5 a po DC5 nemusel kontrolovat toto, tak já zahraju A6, jo, ale samozřejmě tak vypadá divně, jo, to je jasný, jo, to je jasný. Tak on zahrál H4 s myšlenkou H5, mi tady oxidovat. Asi to uzemníme úplně, ono toto by tak nemuselo vadit, nebo nemělo, já můžu kůň D7 G4 zahrát. Wow. Tak ten se s tím opravdu nepáře. A nutí mě, abych už tady takzvaně makal. Dobře, já to dám na B6. A pozor, základní idea je schovat toho krále, jo. Schovat toho krále. Teďka H5 je tam nepříjemné. Dáma D4 nemůžu, můžu sám běž H5. Dobře, já půjdu, no, ale půjde se E2. Dobře, půjdeme běž H5. Toto taky můžeme, a to se mi nějak nepovedlo úplně ta partie. To mi samozřejmě nevadí, jo, toto mi nevadí, ale toto mi tady vadí. To se mi nepovedlo, jo, stojím opravdu dementně, ale tak jako dejme tomu. Zatím to není prohrané, ale jako možná to už je prohrané, možná to jim tak blbě potyčně, že... Ale jako chápete, ještě to není tak prohrané, že bych to musel vzdávat tu partii, ale je to samozřejmě špatně, jo. Ale on to sebral, tak to mě překvapilo, to mě mile překvapilo, protože toto ne, jako do tohoto, jo, takhle to on ještě hraje, wow. Wow, H6, král sem, FG6, dáma G6, jakože tu věžku nezachráním. FG6, dáma G6. Nebo já neviděl vůbec to, co on teďka tady udělal. To je jako zajímavé, jo? Borec LN 2200, jako vidíte, jak to hraje drsně. Ale OK, tak zase vzdávat to nebudeme. Ale toto je nepříjemné, po FG6, dáma G6 prostě... Tady nevidím rozumnou obranu, ta dáma to je úplně naprv postavená. Nemůžu kůň E5 teďka, pozor, kůň E5, DE5. A nějak využít. Nevidím, a nemůžu věž E5, obětovat takhle kvalitu, ale to má ještě šach na G5. Dobrá, já budu muset asi prostě uhnout tu věži, jo, nedá se nic dělat. A pak dát prostě se H6, jít sem a hrát to prostě bez pěšce. Já to jsem vůbec neviděl, upřímně, tady toto. To zahrál pěkně, jo, teďka nedám a G5, to uhnu králem a hrozím se H6. To zahrál pěkně, jo, to všechna čest, to zahrál jsem vůbec neviděl si G6, absolutně mi to ani nenapadlo. Ale dobrá, tak aspoň teďka uvidíme obranu, jo, tak stojím blbě, to samozřejmě na tom se všichni zhodneme, ale dobře, tak já to budu bránit ze všech sil, v pohodě. Tak mám zatím jenom jednoho pěšce méně. Já jsem to neviděl a chápu, že on to zahrál takhle konkrétně, jo, že kdyby to neměl, kdyby, tak samozřejmě já jdu takhle nějak, že jo, a možná C5 někdy, a už je ta pozice relativně dobrá.
Teďka není relativně dobrá, ale prohraná není. Jo? Jako toho pěšce můžu blokovat, když zahraje H5, dám vždycky se H6, budu blokovat, půjdu sem věží. Jasně, on šel takhle. Šach asi dáme, ano, půjdeme potom sem věží, to je jasné. Tak tyto tahy jsou relativně jasné. Můžu i potom dáma bere D4 zahrát, to si ale musím spočítat, jo? Aby tam neměl nějaké H7 nebo něco takového. Uvidíme, kam tou dámou půjde. Já můžu i teoreticky betovat kvalitu, mě napadlo, jo? Když půjde dáma E2, že bych měl dáma D4, sahá 7, dáma E5. A hrát tuto pozici bez kvality by bylo zajímavá pozice. To mě docela láká, protože já rád obětuju kvalitu už od dob, co jsem studoval Petrosiana, tak to by mě docela lákalo. Ale není to jako nutné, jo? Určitě to není nutné. Ale je to zajímavé, asi takhle bych to řekl. Tam pak byla taková masa těch pěšců a ten černopolý střelec tu je fakt velmi silná figura. Tak, on zahrá teda dáma F3. Po dáma D4, sahá 7, nemůžu kuň E5. To bych měl počítat, ale moc se mi nechce upřímně. Zkusíme to, jo. Já se jenom dívám, SG6, to je kuň E5. Dobře, jo, když půjde tak, tak je kuň bere E5. Na H7 je kuň E5. Já i obětu tu kvalitu. Možná i obětu dámu, že pak doberu toho střelce. To se uvidí, co on bude hrát. Jo. A toto mi určitě nemůže vadit. Jo. Tady kdybych se vrátil tou dámou. Ale tam mám jet E5, takže v pohodě. A proč do toho jdu? No, chci mu vyžrat ty centrální pěšce, abych tam potom měl protihru a hlavně já chci změnit vítr, který je... On se bral na A6, jo, ty vogo. Tak to je zvláštní, teda upřímně to... Jako jak doposud to hrál dobře, to hraje blbě, ne? Tak já, když půjdu sem dámou, tak visí tu ten, ale pozor, já můžu i kuň bere E5. Kuň bere E5, dáma E2, dáma F4 se bere toho. Já mám věž B8, no. Můžu ale zahrát dáma B6 úplně jednoduše, že? A pak kuň bere E5. Šach nemá, no dobře, tak já půjdu tak. OK, tak já, možná, že jsem mohl kuň E5, já nevím, jo, ale zahraju to úplně jednoduše. To zahrál podle mě blbě, jo. To měl zahrát principiálně střelec H7. Je pravda, že pokud E5 tady otevřu na sebe ty sloupce, ale to by snad nemuselo tolik vadit. Ta dáma pak ještě může sežrat toho, když tak. Je pravda, že kdyby ten pěšec tu nebyl, mě by se výborně útočilo potom B sloupci. Tak toho sežeru určitě, to je jasné. Jestli půjde sem, tak asi kuň G6 s myšlenkou kuň F4. Ten král již tak může jít na E8, jo, kdyby bylo nutné. On teda zahrál sem, a teďka můžu sežrat i toho pěšce. A já si myslím, že jo, jako sežereme mu úplně všechno, úplně ho ožebračíme. Tady je motiv věž G3, je tu motiv i dáma G3. Jo, prostě ho tady stáhneme z kůže zaživa, co se týká těch pěšců. Tak, dobře, věž G3, on by mohl dáma E6 a mohl by dáma H1. Pojďme počítat, po věž G3, dáma E6, FE6, věž bere. Bych měl mít daleko lepší koncovku. Ale není jednodušší zahrát dáma G3, dáma H1, dáma G2. No je, protože já ty pěšce nebudu dávat tak jako on, ani náhodou. Pěšci to pro mě je prostě něco zcela výjimečného, víte sami. Tak a tady mu chytnu tu dámu. No a 1, 2, 3, 4, 5. Jenom 5, jo? Aha. A no tak je to jenom pěšec. No, není to zase tak úplně mega super. No, ale je to taková pěkná šipka, která ukazuje, že půjde kupředu a která ho tam prostě rozdrtí, teda doufám. Tak, dobře, dáma G2, samozřejmě to logika vyměnit dámy, protože mám pěšce víc, tak to uděláme. A je logika jít kupředu tady tou armádou na bílé, pozor, aby jsme omezovali tady toho střelce. Dobrá, on šel věž G1. Věž bere, střelec bere se E3 a půjdu nejdříve král F6, to je logický tak, beru si tady ty políčka. Tak, teďka je velmi logické zahrát B6, aby ten, jo, počkat, ten kuň B6, sorry. Jako, no pozor, ale na kuň B6 nemám se E3, pozor, pozor, B6, kuň B6, věž G1, věž G1, se E3 má figuru pryč, tak uděláme to mazaně, já to nejdříve doberu tady, půjdu B6. Jo, nemá ani šach, nemá nic. Jako já to teďka hraju na trapnou léčku, upřímně, jo. Jasně, on to viděl, ano. Tak dobře, napadneme tu věž, ta tam bitva jako nemusí. Tak a teďka. Kuň D7 je logiše, B5 je logiše. Toto je dobrá figura. Dobře, já půjdu tak. Ten kuň tady stojí špatně, jo, protože on mi brání, abych rozeběhl ty pěšce.
On by tu věšku teďka podsouval na G6, jo, a tam mi těžko dostane, nebo jako bude muset prostě ztratit do stahu. A já se rozmyslím, jestli půjdu B5, no asi B5, že, abych toho koně dal na úplně dementní pole na C3, tam bude stát prostě špatně. A můžu i ISO E5 potom, ten pěšek udělá prd, toho se nemusím vůbec bát, toho pak sežeru taky. Tak, zatím to vypadá všechno v pořádku, můžu i zahrát věž G8, protože na H6 sem by ho měl sežrat toho pěšce. Dobře, věž G8, pojďme počítat, H6, věž H8, sem, šach nemůže sem, tam, já jdu sem. OK, půjdeme tak. No to vypadá jako by chyba, jo, ale není to chyba. Tak teďka pozor, o co tam on dělá, se tam nedávám, potom tam dělá velké prd. Tak teďka ho budeme blokovat, toho pěšce. A máme teďka, wow. Tak dobře, tak teď už se zaměřím trochu víc, co tady vůbec dělá, jako se zbláznil, počkat, věž G1, ne, já věž C3 tam chce zahrát, asi, no a dobře, když ti půjdu B5 a pak ti seženu na tom C5. Dobře, já to budu hrát úplně jednoduše. Na kuň B6 můžu i tak. Jako, no takhle, a teďka dívejte se, v pohodě. Kuň C5, věž C3. Můžu kuň E4, stojím úplně na výhru. A kuň B6, CB6, věž B8 a věž G3, to je jako by zbytečně. Ten kuň tady, co může, ten může úplné prd. Já můžu i kuň E5, dobře, já půjdu kuň E5, možná i kuň C5 není špatně teďka. Dobře, já půjdu kuň E5. On půjde A4, jo, jako bude tady utíkat tím pěšcem. Což možná jsem nemusel tak úplně dopustit. Ale dobře, pojďme. Teďka už konečně taky já něco budu dělat těma figurama. Ale ten pěšek je docela rychlej, jo, aby ho potom stihl chytit. Ale já doufám, že jo, on šel se A6 a teďka pojďme lovit toho krále. Pojďme lovit toho krále. Tak dobře, půjdeme nejdříve do dámy. To, jo, on chytá tady tím střelcem. OK, to bude to ještě drama. Já jsem to nezahrál úplně nejlíp, teda technicky, upřímně řečeno. To je zajímavé, jako najednou ten A5, já jsem trošku podcenil toho A5. Trochu jsme ho podcenili. A on to zahrál takhle, OK, tak dal mi figuru. Za to, že mi toho pěšce zlikvidoval. Bacha, on teďka chce tak, takže já budu muset dobrat z toho. Ale vidíte sami, že to není moc jednoduché. A teď už je to v pohodě. Protože já nemůžu mu toho krále tady zmrzačit nějak. Ne, OK, budeme to hrát jednoduše. Takhle to chce zahrát. OK, můžeme kuň B6. Ne, kuň B6 nemůžeme. Dobře, půjdeme tak. Hra je to vynalézavě. Dobře, dáme šach. No jasně, on se vzdal, protože pak to dobírám, ale jako klobouk dolů před tady tím borcem, jo, hrál to vynalézavě, jo, jakože viděli jste sami, že ta partie nebyla jednoduchá. A já jsem té technice se do toho trošku zaujal, jako hrál to velice vynalézavě, všechna čest. A tady jsem teda asi, kdybych věděl, co přijde, tak to asi mám vzít na tom C5. A po věž C3, kuň E4, věž C6, možná B4 by tam bylo kuň C3, jo, já mám takhle tu variantu se můžeme podívat, že teďka asi tak a teď, no jo, on hrozí kuň D5 teďka vlastně. Já mluvím, to není to tak jednoduché, no, teď toto. Co na to říká tady dět vše věd, stroj, no, minus 4 na jednou prát, a tak pro něho to je, no takhle, jo, já vlastně tady už získávám tu figuru, on jsem taky zapomněl, že dám šach. OK, tak se tady ještě podíváme na ty hrubky, ale ne, vidíte, on zahrál toto, jo, toto udělal jako chybu. A CD3 tady jako CD3 je teďka, ty bobo. Já jsem mohl, co víš, AG8, to je zajímavé, 10 minus 1,2, to bych teda v životě neřekl do té pozice. No a nemohl se házet 7 teď, no. A tam je dáma G4, ty bobo, to jsem neviděl vůbec. Aj, to jsem neviděl tento tah. Já jsem tady chtěl zahrát jak dement kuň E5. A vidíte, on by dokonce vyhrál, jo, tady má dáma A3, no to je stroj, jo, který já už to samozřejmě vidím, jo, jako v té rychlosti, to je ten motiv, no. Takže tady bylo dáma G4, kde jsem vůbec neviděl, ale pak už se ta partie hrála relativně dobře, jo. Vidíte, že
Tady teda ještě přišly nějaké hrubky, jo, nějaký mat, že jsem to mohl dát, ale se E3 tak je prostě vyhrané. No, zajímavá partie, pojďme hrát, já se podívám, jak dlouho, jo, 20 minut, takže ne, úplně v pohodě, já se přiznám, že vždycky 5 plus 3, tady ten borec, já vždycky zapomínám, nebo ne, ne, zapomínám, to říkám špatně, že jakoby čas, jo, jako já vůbec teďka mě dořekl, jak dlouho to natáčím, nevím, jo, já, jestli to třeba 15 minut nebo půl hodiny, prostě nevím. Dobře, pojďme dát teda ještě jednou to tempo 5 plus 2. Možná mě vyzve tady ten borec znovu. A to už nechám na něm, jo, jestli chce odvetu, protože on nechtěl, mám takový dojem, že on se rychle odpálil. Tak, B4. Dobře, tak zahrajeme A5. B4 není jako úplná blbost, ten lidi to může hrát a ten orangutan není jako úplně špatné zahájení. Mimochodem ta reakce, kterou já používám, není nic moc, jo, ale tak proč ne? Jo, že on už má tady vlastně takový křídelní útok. Tady vidíte, jako, že má ty pešce už vysunuté, což se mu hodí. Já chci bojovat o to pole C5, tak tady dáme toho koně. No a nějaká idea, věž B8, B6, B7 a ta pozice je tak v rámci nějaké roviny, bych typl hned B6, ne, že? To by tady bylo teď toto dobře, já dám věž B8 s myšlenkou B6, B7 a E4 by jsem rád někdy zahrál, abych rád tyto pešce vyměnil, aby ten kůň tu byl na věky, aby neměl něco takového. Ale taky to nevadí, jo, tak půjdu B7 a po D4, E4, E4, skočím kůň, ještě tam nějak vymění a OK. On by rád teďka dostal koně na C6, možná může D4, E4, kůň D4, pak tady skočit. Ale zase ten kůň na C5 bude, no je to takové prostě, obě strany mají svoje, tak říkajíc. Já bych to vzal, zahrál bych se do 7. Mně by to nevadilo, že po kůň C6, C6, že má toho střelce takového obludného tam. Vyměnil bych ty černopoláky, hrál bych nějak na toho koně a pak někdy třeba F5 a hrál bych na tom královském křídle, pokud by to bylo takové. Tak a tu jsme trošku daleko. Uvidíme, co vymyslí ten bílý. Nevím, jako možná D4 půjde, možná E3, možná kůň B3, možná A4, já nevím, má tady spoustu tahů. Nevím. Jako já to mám celkem jednoduché, já chci prostě zahrát střelec B7, jo, to je docela easy move, prostě dokončit vývin a naplánovat to E4. Tak on zahrá kůň E1, zajímavě, tak to jsem teda nečekal, ale jakože po B7 to chci vyměnit, jo. Zvláštní, tak to kůň E1, tak dáme jde H5, dáme trošku bubu. Jo, to je takové, jakože dobře, když tím koněm jdeš pryč, tak možná ti budu ostřelovat krále, to se ještě uvidí. Divný tak. Jo, jako on má smysl tehdy, když se vymění a teďka dívejte se, to si tam nedělá srandu, anebo prostě ty koně chce převádět takhle, jo, může být. Dobře, tak já zahraju H4, když už teda... Je pravda, že ten kůň tady stojí daleko lépe než na D2, to je pravda. A idea je prostě jednoduchá. Samozřejmě má toto pole, jo, nedá se nic dělat. A pojďme počítat. Dáma G5, kůň C7, dáma H5, kůň F3. Nemůžu toho koně tam nějak sestřelit, jo, můžu SB7. To SB7 se mi asi hodí hned udělat. To se mi hodí teďka. Ten kůň nemusí být skrytý. Já ho možná i vezmu, to i když jako měl bych to oponenta jakoby měnit, ale ten kůň na D5 je prostě silná figura. Výměna těch H5 je dobrá, že ten kůň ho tady otravuje, ale pojďme počítat znovu. Dáma G5, kůň C7, dáma H5, nemůže kůň F3 pro SF3. Dobrá, tak teď už půjdeme dáma G5. Ja, tak, šach mi nevadí a na kůň C7 je SF3, SF3 dáma H2 mat. F3 je kůň E3, teda doufám, i když no, nemá tam nějakou vazbu. No, to je jedno, jo, já bych mohl i střelit D5 a pak dáma E3, což je lepší. Tak, OK, tak půjdeme tak. A teďka, jestli toho koně z F3 sejmu, tak mu dám mat na tom H2, což pro něho určitě není nic příjemného. Takže tímto koně, když mi dá šach, tak můžu ustoupit někde. A já potřebuju nějak toho koně třeba takhle plácnu. Napadnout. Jako tady toto je, nebylo možná, kůň H4 může, ale toto je prostě nepříjemná baterie, jo, jako aspoň psychologicky to není nic příjemného pro něj. Tak, teď je tu motiv kůň E6, jak jsme si říkali, navíc tím kryjují toho pěšce.
Jo, já si myslím, že kůň E6 tady není moc co váhat, to je celkem jasný tah. Kůň E7 nevadí. A kůň G5, on tam má samozřejmě kůň H4, že jo, ale tak uvidíme. Možná D4 půjde nějak, nevím, nevím, nechme se překvapit. Tak ano, stalo se D4, to je logický tah, jasně. Jenže po E4 to nemůže říct koně, musí, tak já to seberu, trošku to pootevřeme okýnka. A můžu sebrat pěšce potom, jo, ale nevím, jestli to zrovna do toho já půjdu, to upřímně řečeno fakt nevím. Tak, ale asi ne, jo, protože i když pešek je pešek, že jo. Kůň D4, sedoštěry, sedoštěry, věž D4 nejde. Zahrát věž E8 je tady logiše, určitě. Víte co, já půjdu tak, nejdřív. Znamená, pozice těžká, jo, ona je taková prostě, vidíte sami, je těžká i takticky a strategicky a tak dále. To věž E8 mě přijde jako zase takový jednoduchý tah, jakoby logicky prostě dávám věžku prostě na volný sloupec. Nevím, jestli může věž E1, protože tady už je braní na D4 a on to, no když vlastně pozor, on už má krále v 1, jo, tady to není tak jasné, jo. Tak, vidíte, že, ale pozor, pozor, kamaráde, tady už není motiv kůň D4, tak počkej, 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 kůň D4, kůň D4, nebo takhle, možná přesně je CD5, CD5, kůň D4, kůň D4, CD4, věž D4, věž E1, tě tam zamatuju jak psa. OK. Jo, že tam je mat potom, jo, na SF1 je dáma H2 mat. Jako toto mi okamžitě blikne, že udělal chybu, jo, to je prostě blik. No a teďka dobře, CD4, věž D4 je konec, visí mu věž, hrozím SF2, tak asi Arios Bambinos, ne? Budeme balit svidlátka. A tak, no tak, to je mat, ne? Nebo já možná jsem idiot někdy, ale tady je mat na H2. To by možná chtělo, aby tady ten borec dělal více diagrámky. Jako nehrál špatně, ale jako dívejte se, ono, já jsem zvědavý, co ukáže stroj. Já jsem teďka fakt strašně zvědavý, protože můj typ je, že možná i bude, i zase bylo by divné, kdyby preferoval bílého, že jo, tady, ale je to strašně konkrétní, tak schválně pojďme, klikneme na analýzu. A no, dívejte se, dává minus 1,5, no, jako tady ty hrozby jsou prostě nepříjemné, no, vidíte, že docela hodně. A věž D1, co jsem já mohl dělat kůň E6, samozřejmě jako tak dvouma otazníkama. A já jsem měl sebrat toho koně. Já jsem vám říkal, že toho koně sebrat a zahrát F5, jako s myšlenkou takhle. Jo, to má samozřejmě stroj 100% pravdu a je to nejlépe takhle toho koně odstranit pryč, takže tady jsem udělal hrubku. Ale takovou jako hrubku, ale ne úplně příšernou, jo, že bych se z minus 3 šel na plus 5, jo. Tady vidíte, že jsem šel teda z minus 3 na minus 1, tak to není jako takový úplně fatální. No ale on teďka udělal, to, no toto je strašná hrubka, přesně tak, on tady měl zahrát, no ale stejně ten černý, no je to taková pozice, není jednoduchá, on možná to CC1 hrál i proto, protože tu je někdy motiv CD5, CD5 a kůň G5, jo, prostě že, a pak třeba nějaké dáma H2, nebo já nevím, jo, chápete, jo, podle pozice, zajímavé, ale tady toto je samozřejmě hrubka, jo, toto je hrubka. A jak jsme si říkali, on to nesmí být pro mat, no a to už je špatně, že jo, mu visí na F2, na A1 a tak dále, takže tady černý stojí úplně na výhru. A ještě jenom mě zajímá ten úvod, dobře, to tady bylo víceméně v pořádku. A on nemá hrát je D5. Jo, vidíte, že ten postup tím H pěšcem byl relativně dobrý, to tady je jako zajímavý plán, to si zapamatujte, jo, protože on by strašně rád zahrál H3, ale když zahraje F3, tak to tady strašně oslabuje a hrozí kůň E3 potom. Má pokud D5, co říká ta obluda, že F5 tam máme napálit. On tam to F5 dává docela často, no. A nebo dáma G5, vidíte sami. To CB7 mě přišlo normální, no a E3, že už měl kůň C3. A pak kůň F3. Zajímavé, zajímavé. No a tady se teda dostal, tak už máme tady tu pozici. No nic, to byla zajímavá partie. No a já si myslím, že si dáme ještě jednu, nějakou rychlejší teďka na závěr. A jen tak 2 plus 1. Pojďme, dáme 2 plus 1, to je samozřejmě rychlé tempo, ale nevadí. Dáme na závěr taky jednu trošku rychlejší. A, dobře. OK. Dáma E7, no dobře, já půjdu CD6. CG5 trošku vadí. Dáme H6, raději to tam neprdne. No, to taky jsem tak úplně nechtěl udělat, no ale tak stalo se jednou o Vánocích, to už tím udělám prd.
Není to úplně jako ideální pozice, kterou jsem tady chtěl mít. Dobře, tady k toho koně potřebujeme dostat na e6, aby tlačil všude možně. Na c6 bude samozřejmě slabina, ale tak s tím už prd uděláme. Možná i na g6 toho koně, že tady ten kůň na e5 bude jako dost vadit docela. On zahrál b6, dobře. Půjdeme toto, dobře, zkusíme ho trošku prověřit. Z taktiky, jo, může mi něco nastavit. Cc7, tak to jsem samozřejmě vůbec neviděl. Dobře, tak ale uhnem. Počkej, tady uhnem, tady, abych to pak mohl brát dámou na a8. Jo, abych, to si můžeme už dopředu připravit na věž a8. Já to nechci vzít věží, jo, protože ta věžka tady má potom otah, jo, nebo jako teda otah, jako bude pálit na tu dámu na e4, tam je cc5 potom. Jo, pokud bere d, bere dáma, bere je cc5, visí mu ta náma. Tady si taky můžeme už udělat tah dopředu, pokud zahraje kůň e4, d, e4, dáma, e4, cc5, tak si myslím, že jsem v pohodě. Nebo jako relativně v pohodě, není to samozřejmě žádná úžasná pozice, ale tak, on zahrál věž E1, dobře, tady to sebereme, nebo jo, to můžeme, půjdeme kůň E6, Sf6, věž A1 je dáma C8, Sf6 potřebuji zahrát, určitě Sf6, ten střelec, tady toto je ta slabina, výborně. Nevím, to střelec H2, tak já jsem možná hrozil kůň C7, ale nevím, jo, ten P6 by tam byl extrémně nebezpečný. Nemůžu kůň D4, to nemůžu, bohužel. Půjde věž A1. Možná jsem ty střelce měl vyměnit, jo, jako OK, ale tam si já chci šejdit, jo, a tam si nechat ty figury. Tak, a teďka ta dáma potřebuje na F5 dostat. Ale tady toto je samozřejmě problém, tady ten pěšec, kůň C5, F6, F6 se mi moc dělat nechce. Kůň G5 se mi tak dělat nechce, ale dobře, tak půjdeme kůň G5, abych to dámu tam potom dostal. On to zase na tom B7 tak lehko nenapadne, chápete? Tak dobře, dobře, má tu věž a jak to chce napadnout dámou? Jo, to ne, jo, skončilo takhle, dobře, tak to půjdeme tak. Tak, teďka půjdeme tak. On mi zase ale může zpátky to se E5, to mi tam docela vadí, to se E5, sakra, no. Já samozřejmě nechci remízu, ale nevím teďka jako přesně, jak to mám hrát. Ne, dáma D7 nechci, dobře, ale hraju G5, trošku aktivně půjdem. Tak, on jde takhle. Blbě se to hraje těma černýma prostě, no jako jasně, on zase jde zpátky. A teď mi řekněte, jak to mám jako zesílit tu pozici. Já to musím vyměnit potom, musím. Jako tady není prostě jináčí možnost nějakého progresu, toto by mi nemělo tolik vadit, takže dáme F6, jde pryč tím střelcem. Na H2 by mohl, to by tam dostal mat potom. Jo, to jsem neviděl vůbec, teda tento tah. OK, to jsem neviděl. Tak, teď hrozí tady, kde měl políčka. Jako je úplně na prd. Tady je, že já nemám tu nějaký, vidíte, nějaký plán pro ty figury. Na H3 visí, ale to je věž B7. A tam by mohlo být věž E1 potom. Dobrá, tady už do toho půjdu. On půjde věž B7, nemůžu se Sc5. To už jdu jako čistě intuitivně, jo, možná může se E5 teďka. Správně šel. Výborně udělal chybu. Tak, ale to jsou blicky, jo, to je takhle nakonec, to byla taková blbá partie, ale jako hrál to dobře, ale jinak tady on měl zahrát, já vám hned řeknu, on měl to dámou jít na A7, jo. Tady po král H6, samozřejmě dáma A3 ne, ale má jít sem tou dámou, jo, a já mám dojem, že jsem in prdelium, nebo jo, prostě to jsem zahrál v rychlosti, prostě jo, mám to, podívej, jo, dáma A7, nebo dáma C2, jo, jako prostě, že mi to krále ostřeli, to jsem samozřejmě neviděl v té rychlosti. Aha, tady můžu ještě dáma F5, jo.
Ale objektivně to tam mám prostě nemízovat, jo? Ale CC5 tu bylo a teďka tu bylo CC5, jo? Takhle, aha, ty vogo, to jsou shady tady, toto. To jsou shady, že? Že najednou prostě, jo, takové pozice, jako CC5 jsem cítil, že by tam mělo být, ale už jsem neměl čas to spočítat, jo, tady samozřejmě to bylo, no, taková prostě rychlá partie, kde se blicá o život. Tak, tady to spíše bylo o tom, aby jsme to nějak časově zalepili, aby to video mělo aspoň tak těch 35 minut, nebo tak nějak. Takže já doufám, že se nám to líbilo dneska, ta poslední partie byla taková jenom sranda na rychlost, ale se mi moc nepovedla, ale přece jenom nakonec teda šťastně vítězstvím. Já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.